Dobrý večer ještě jednou, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD a kandidát na senátora za Prahu, to nám řekne, za kterou Prahu, Jiří Kobza. Jiří, slyšíme se? Slyšíme se jasně a zřetelně. Já děkuji za pozvání. Zdravím tebe i všechny posluchače. Takže já tě taky zdravím a přeji ti, vítám tě tady u nás opět na Svobodném rádiu a přeju ti, aby ti to vyšlo. Ale v první otázce, jsi poslanec SPD, máš na starosti zahraniční záležitosti. A životní prostředí. A životní prostředí. A teď kandiduješ do Senátu. Proč jsi se rozhodl kandidovat do Senátu a co se stane v případě, že budeš zvolen, a za B v případě, že nebudeš zvolen? Tak. Tak abych začal trošku ze široka. On to totiž na začátku byl vlastně můj nápad. Já jsem na jaře vystoupil na grémiu s tím, že když vidíme, jak Senát škodí, jak kolik škody způsobila cesta předsedy Vystrčila na Tajvan, kolik lidí připravil o práci. Viděli jsme pokus o senátní puč, když se pokusili svrhnout prezidenta, když si dovolil být pár týdnů nemocný. Jo. Tak jsem vystoupil s tím, že prostě musíme zásadním způsobem změnit taktiku vůči senátu a musíme se snažit dostat do něj naše lidi z naší strany barikády, to znamená konzervativní vlastence, aby ten monopol moci, protože dosud vlastně Senát ovládá naprosto monopolně pětikoalice, aby tento monopol jsme nabourali, aby jsme tam přinesli diskuzi, abychom tam přinesli naše argumenty a abychom prostě dokázali už nějakým způsobem ten Senát, tu práci toho Senátu ovlivnit, protože zatím, když jsme jim to nechávali úplně celý v podstatě zadarmo, tak ten výsledek byl tragický. No, takže potom jsme se rozhodli, že teda jako by bylo dobrý tuto taktiku použít a byl jsem nominován v Praze, což je vlastně nejtěžší region náš, že jo, abych se teda pokusil o tu kandidaturu. V kterém okrsku, Jiří, ještě řekni? Jo, za Prahu 10. Za Prahu 10, aha. Za Prahu 10, protože já tam bydlím, tak je to můj domovský okrsek a jako je prosto logický, že bych tam jako měl kandidovat. No protože senátor může kandidovat i jinde, že jo? Ano, samozřejmě, jako měl jsem taky, dostal jsem takový jako poznámky různý, že kdybych kandidoval, já nevím, v Rýmařově, nebo v nějakých pohraničních oblastech, takže bych měl větší šanci, jo? Ale já si myslím, že ta Praha, jakkoliv je to obrovská výzva, protože já říkám, jako bývalý horolezec, říkám, Praha je jak severní stěna Eigru. Jo, to prostě je totálně nevypočitatelná, záludná, náladová, tam nikdy nevíte, co se stane, co vám spadne na hlavu a takový. Ale myslím si zase, že v Praze je spousta slušných lidí, spousta poctivých lidí a spousta lidí, na kterých dopadá vlastně naprosto drtivě veškerá ta katastrofa, kterou za 8-9 měsíců stačila spáchat vláda té pětikoalice. A že si to snad uvědomí, že vlastně ten Senát je jedna z mála možností, jak to zabrzdit. Jo? A že teda nás lidi podpořej a že tam půjdeme. I když samozřejmě proti mně jako nejvážnější kandidát je doktor Pirk, který k mému velkému překvapení ale kandiduje za Spolu, které je za to zodpovědné, za to, co se děje. Jo? Já vůbec nechápu, jak se takovýhle člověk dokázal s nima spojit. Jo? Takže z toho důvodu si myslím zase, že ten zdravý rozum a protože o mě a o SPD se ví, že my neuhneme z programu, z našeho, že to, co říkáme, že myslíme vážně a že opravdu zatím jdeme, i když se nám to teďko moc nedaří, protože nás prostě jenom 20 proti 180 v parlamentu, tak přesto všechno jako považujeme tyto volby za velice důležité. Vladimíre, a já tě můžu ubezpečit, že teď v tento moment nejméně polovička senátorů se rosí hrůzou, co bude za 14 dní. Já tě ubezpečuju, že opravdu se rosí hrůzou. Jo? Že lidi prostě řeknou ne, tudy nechcem. Kéž by to tak bylo. Jo? A samozřejmě udělají všechno pro to, aby nás pošpinili, znectili, znevěrohodnili
těch kampaní proti nám, proti mně prostě je vedených řada, jo, vylhaných, prostě vyfabulovaných, zkoušejí prostě jako cokoliv, co můžou, jsou na nás nasazeny trolí farmy, který prostě se na nás vrhají v momentě, kdy něco napíšu na Facebook a prostě snažej se, ale já věřím, že lidi prostě už chápou, co se děje. Konec konců stačí, když se podívají na doplatky, stačí, když se podívají na to, že vlastně je otázka, čím budou topit, co budou jíst, jak budou jezdit, jo, prostě kam půjdou. Tak já si myslím, že prostě lidi to pochopí a budou se snažit pomoct nám to zastavit. Ano, aspoň zabrzdit, aspoň zpomalit. Mm-hmm. Další moje podotázka byla, co by se dělo, kdyby si byl zvolen do Senátu s svým poslaneckým mandátem. Tak můj poslanecký mandát přechází tím pádem na dalšího, na kandidátce naší, který byl na Praze, a to je předseda pražské organizace Josef Nerušil. Tak a ty by si v Senátu se nejraději chtěl zabývat čím? Protože i v Senátu jsou různé pracovní výbory. Tak víš dobře, Vladimíre, že moje hlavní parketa je zahraniční politika. Já to v současnosti ji považuji za tu nejdůležitější vůbec. Ale samozřejmě i životní prostředí je důležité, protože většina katastrof, které se na nás valí, jsou právě spojené s Green Dealem, s emisníma povolenkama a takový. Moje výhoda je, že jako vystudovaný geolog k tomu mám kvalifikaci a můžu argumentovat. Ano. Takže určitě tyhle dva obory jako bych rád jako pokračoval v tom dál. Samozřejmě, kdyby se mi podařilo, že tam bude větší počet našich lidí, vytvoříme samostatný senátorský klub, který už může navrhovat, brát si pauzy, vetovat, jo, prostě může pracovat, tak samozřejmě v ten moment už by potom jako to začalo být zajímavý. A taky to bude zajímavý z toho pohledu, že vlastně jako jediná opozice v Senátu nás budou muset brát do médií. Ano, záleží na tom, jak se lidi rozhodnou. Ale teď zrovna mě tady vyskočila informace, že propagace mého volebního spotu na Facebooku byla zamítnutá. Ano. Představu, jako jak opravdu ten deep state u nás funguje, jo, že opravdu se snaží maximálně omezit dosah mých příspěvků, snaží se omezit počet lidí, který vidí moje příspěvky, ať už jsou to na těch mých osobních stránkách Jirka Kobza na Facebook, anebo Jiří Kobza SPD. Takže opravdu se snaží. Jo. A ti potom povím později o pár těch kampaních vlastně, nebo o pár těch útocích, které byly na mě vedeny. Tak a v případě, kdyby se ti nepodařilo, já bych ti přál, aby se ti to podařilo a dostal jsi se do Senátu, protože končí jediný vlastenecký a neohrožený bojovník v Senátu, tentokrát už nekandiduje z rodinných důvodů. Já jsem s ním mluvil. Dobrava, já taky. A tak bych ti to přál a přál bych zároveň nám všem, aby se tam dostalo z té vlastenecké konzervativní, řekl bych, fronty co nejvíc těch kandidátů, aby lidi konečně poznali, že když už ten Senát tady jednou je, tak ať tam jsou lidi, kteří budou dělat něco pro lidi. A ať tam nejsou jenom ti lidi, kteří škodí. Co by si ale ty dělal zase teďka? Co by se stalo, kdyby si nebyl zvolen? Tak předpokládám, že bych zůstal jako dál poslanec a pracoval bych ve výboru pro životní prostředí a v zahraničním výboru. Mm-hmm. Věnoval bych se zahraniční politice. Ona ta práce senátora od toho poslance se trochu liší tím, že přece jenom v tom parlamentu, na rozdíl od senátu, se dělá praktická politika. Ano. Jo? Ale co se týče práce ve výborech s lidma, tak takový ten princip, že vlastně jsou ty poslanecký kanceláře, kam chodí lidi a říkají mi, co je štve a co jim vadí a takový, a já se to snažím promítnout do ty celostátní politiky, tak ta práce senátora v tom smyslu je úplně stejná. A potom je to víc té práce hledání různých nedostatků a nedodělků vlastně v těch zákonech. Což samozřejmě jako poslanec sice můžu nějak oponovat, ale protože koalice díky výsledku voleb z minulého roku má 108 hlasů, tak nám to většinou není moc platné. A přijde to na Senát, který to obvykle schválí, protože je málo co se vrátí ze Senátu s nějakou připomínkou. No jo, jenomže my máme pak tak to, špatné. Pak to zase protože se přehlasuje většina. Ano, přesně, o tom teďka chci mluvit. My máme špatné zákony. Senát je první horní komora parlamentu
A přehlasování senátu, vrácení nějakého zákona, stačí 101. Výjimku má senát v jednom jediném případě, a to je u ústavních zákonů. Pokud senát zamítne ústavní zákon, tak ten už přes to vlak nejede. To už je zkrátka u jednou proždy pryč. Ale jak si se... Vladimíre, a právě proto je důležité tam mít, protože teď se jedná, nebo chystá se vlastně změna ústavního senátu, a to je korespondenční volba. Ano, ano. A to je strašně důležitý. To je strašně důležitý zákon. A nehledě... Protože v ten moment se otevřou dveře všem manipulacím a prostě poruší to spoustu ostatních zákonů a takový. Zkrátka se tady zledím, protože se v podstatě zlegalizuje, podobně jako to je ve Spojených státech, zlegalizují podvody na voličích a podvody ve volbách. Ale, Jirdi, co říkáš na to, že současný předseda senátu Pepe Kviskoč, teda vlastně on se jmenuje Vystačil, že jo, tak ten prohlásil, že dokud on bude ve funkci, tak v zásadně neprojde jakýkoliv návrh na obecné hlasování, referendum, na obecné referendum. Je to vidět, taky jsou to demokrati. Takže tady by bylo potřeba, aby opravdu se dostali vlastenci, co nejvíc vlastenců, a je jedno, z které strany, ať tam je to trikolora, nebo ať je to, ať jste to vy, tak kteří by zvrátili ten poměr v tom senátu právě kvůli takovýmto záležitostem. Vladimíre, ty jsi řekl, že máme špatné zákony, ale to si myslím, že není dobrá definice. Pro někoho jsou tyto zákony velmi dobré. No ano. Pro někoho, ne ano. Pro lidi, ne pro nás, jako co se tady snažíme žít, ale pro lidi, kteří se to snaží zneužít. Pro lidi, kteří se prostě dostali k moci, která jim ani nenáleží. Rozumíš, předseda měl nějaký 8200 hlasů a je to druhý nejmocnější ústavní činitel. Ano. Jo? A to prostě to jsou do nebe volající věci a jak říkám, prostě bez toho, že tam půjdeme, tak nemáme šanci to ovlivnit. Bohužel, to se dá rozložit jenom zevnitř. Ale přesně toto, totiž senátní toho volby... Toho se bojí. Senátní volby jsou, Jiří, dlouhodobě nejméně navštěvované volby. Právě teď si se zmínil. Já vím, že při posledních senátních volbách, protože ten senát má oproti parlamentu výjimku ještě v tom, že se volí vždycky jenom třetina senátorů každé dva roky, že to je mandát na 6 let, tak za minulého, při minulých volbách do senátu ve druhém kole, protože to je dvoukolový, tak ve druhém kole bylo 13,6% voličů. No to je strašné. Ano, strašné to je, ale já si myslím, že v dnešní době přece jenom by se lidi, když bude ten druhý týden a druhý kolo voleb do senátu, když se budou rozhodovat, jestli půjdou nebo nepůjdou, aby se měli podívat na doplatky za elektřinu a za plyn. Sandy by se tam měli, to je další otázka, Jiří. Kdyby se vám podařilo do senátu dostat tolik v podstatě konzervativních vlasteneckých senátorů a založili jste klub, tak máte právo i navrhovat změny zákonů? Nemáme, to má pouze celý senát, ten má legislativní iniciativu, to je rozdíl proti parlamentu. Moment, já jsem říkal návrhy, ne hlasování, návrhy. Jo, no takhle, no můžeme, jako zákonodárnou iniciativu může mít senát jako takovej, který předkládá senátní návrhy do parlamentu. Ano. Jo. Ne jednotlivý senátor, ne senátorský klub, ale musí to prostě projít jako návrh celého senátu. Musí to odhlasovaný, většinou je. Ano. Ano. Proč o tom hovořím? Mě třeba pobuřuje, že sněmovna, ať už je ve složení podvodem, nepodvodem Rychetskýho a tak dále, hlouposti lidí, že zahodili 1 170 000 hlasů, ale sněmovna si vydá nějaký zákon, sebevětší nesmysl, například ten, že teď, když máme tady 400 000 nových státních pojištěnců zdravotního pojištění, ty ukrajinští úprchlíci, tak tato sněmovna si prohlasovala snížení o 14 miliard peněz pro zdravotní pojišťovny. Prezident Zeman... Nejenom já vím, ale já mluvím o jedné této, aby to bylo jasné a flagrantní. Prezident Zeman to ví, že to je nesmysl, tak to zamítl.
A stačí 101 hlasů v poslanecké sněmovně. A prezident, nejvyšší ústavní činitel, je přehlasován. Takže se ptám, jestli by nestálo za to, Jiří, aby buď jako senátor nebo jako poslanec, aby si inicioval nebo se skupinou změnu ústavního zákona, aby prezidentovo veto bylo přehlasováno pouze ústavní většinou, to znamená 3/5 sněmovny. Vladimíre, tohle ti podepíšu, já si to myslím taky. Jo? Já si to myslím taky, že by si to zasloužilo, protože prezident samozřejmě je nejvyšší ústavní činitel a tu ústavní většinu by si zasloužil. Teď si představ, že tam bude Petr Pavel na tom hradě. No. Co se asi tak bude dít? No, já si to představit ani nechci. Mně stačilo jenom tehdy, jak prohlásil veřejně, že když vypuknul ten konflikt na té Ukrajině, že by mělo... V roce 14, myslíš? Když začali ty masakry v Donbasu a spálili letos... dům odborů v Oděse? Ano, tam bylo ticho, to se nic nedělo. To tam Pelosiová přivezla 5 miliard, aby se to povedlo. Dolarů. Ne no, Pelosiová, no, pardon, no, Viktorie Nulandová. Nulandová. Ano. Ale teďka v tom únoru 40. tak potom prohlásil, že by neváhal poslat na Moskvu jadernou bombu. Když tohle to řekne voják, který si umí představit, nebo měl by si umět představit ty následky, tak mě obešla tehdy hrůza, protože já z toho mám šílný strach. Víš, Vladimíre, já si ti musím přiznat, že poté, co poslouchám jako vyjádření Petra Pavla a poslouchám i vyjádření Jinka Blaška, tak o našich důstojnících ztrácím naprosto iluze. Jiří, já ti musím dát za pravdu, já znám osobně znám 3 náčelníky generálního štábu, to znamená nejvyššího vojenského představitele v České republice. Sjednal jsem s nimi a to jsou generálové Nekvasil, dokonce brigádní generál a bývalý ministr obrany Picek a Šedivý. A můžu ti říct, že až na pana Picka, s kterým jsem jako starostou Brandýsa, kde jsem byl léta v zastupitelstvu, tak ten, s tím byla rozumná řeč, tak s těmi ostatními dvěmi jsem rozumný řeč nenašel. Takže mám velmi, a navíc jsem byl ve městě, kde byla velmi silná vojenská posádka a já jsem s nimi jednal, takže já ty generály moc rád nemám, no, z osobní zkušenosti. Ale to jsme zabrousili do toho. Zeptáme se ještě jinak, Jiří, na jinou věc. Teďka za naše vláda si vytřela s národem, řeknu to lidově, zadek. Mám na mysli to... No, tak oni si ze zákonu dělají trhací kalendář. No. Ano, přesně tak. Mám teďka na mysli to zastropování, kterýma se v tom svým projevu chlubil premiér Fialka, Fialkovič. Vladimíre, jsi mě připomněl, včera mě volali z nějakého iReportéru 24 a ptali se mě, jako jestli jako poslanec budu sledovat projev premiéra. Jsem jim řekl, že to je málo pravděpodobný. Ten reportér se mě ptal, pane poslanče, a vy opravdu nebudete sledovat moudrý projev našeho pana premiéra? Já jsem mu na to řekl, víte, moudrých projevů pana premiéra já si užívám ve sněmovně až, takže opravdu nemám potřebu další. Jo. Jo, ale přesně. To bylo přesně ono, o čem to bylo. On vůbec nic neřekl. Obhajuje věci, které nejsou obhajitelné. Protože když se jednalo o to zastropování, tak byl návrh SPD, aby se to zastropovalo na korunu 50. Vladimíre, výrobní cena elektřiny je furt stejná. Jo? Nějakých 18 až 50 halířů podle toho, kde se to vyrábí za kilowatt hodinu. Jo? Tak proč sakra letos máme platit 4x tolik než v loni? Kam jdou ty obrovské provize a ty obrovské zisky, které z toho jdou? Kam jdou? Já bych to chtěl vědět. Ale přitom je nejhorší, já nevím, kam to jde. No, do zisku ČEZu přece.
Ale Jiří... Já si myslím, že to jde úplně někam jinam. Teda, no, ale... Kam to posílá Čes, už nikdo neví. Ale co mě zarazilo ještě jednu věc. Zaprvé Evropská unie šla níže než náš slavný Petro. No. A Slováci to udělali naprosto fantastickým způsobem a mají 4x lacinější elektriku než my. Protože on tam sice mluvil o nějakých 6 korunách, ale já jsem dnes, protože tady u mě byli odborníci, tak já jsem se dneska informoval, tak v podstatě to zastropování nám bude stát 1 kWh 9 až 11 korun podle ano. toho, jak nastaví ty distributoři rozvodných sítí. No, ale já ti přečtu ceny. Mám to teda v eurocentech, jo, prosím tě. Protože co se elektřiny týče, tak jsme zdaleka nejdražší. Ano, ano. Protože Praha, kilowatt hodina, 1,40 eurocentů. Jo, takže ještě víš, než jsi říkal. Ještě víc, ano. Berlín, 40, Vídeň, 36, Bratislava, 20 necelých, Varšava, 19 necelých, a Budapešť, proklínaný Orbán, necelých 10 eurocentů. Ano. A plyn, když se to veme, tak tam jsme čtvrtí nejdražší, protože za 1 kWh v plynu platíme nějakých necelých 16 eurocentů. Zatímco Varšava platí 5,5, Bratislava platí 5,30 a Budapešť, proklínaná, zavrhovaná, pozor, platí 2,64 eurocentů za kWh v plynu. Jo? Takže si uvědom, ta propaganda a ty zisky, kam nás vedou. A nejvíc, rozumíš, mě může čert vzít, když si uvědomím, že to je všechno spojené s tím zatraceným milionem propadlých hlasů. Ano, jo. Bohužel. Bohužel já mám obavy, aby se to neopakovalo. Tady sice hlasy nepropadnou, ale aby to nedopadlo stejně. Jinak ještě jednou připomenu. Když vidíš, Vladimíre, když vidíš, jak je Praha olepená plakáty Spolu a Pirátů a KDU ČSL a STANu a všichni prostě slibujou zářné zítřky, že jakože nás z té toalety, do které nás hodili, že nás jako konečně vytáhnou a takový. Pro Boha, jako kdo aspoň trochu soudně uvažující tomu ještě může věřit? Oni si z nás dělají legraci. To je pravda. Ne, dělají z nás idioty. No tak jasně, oni si říkají, hejte, smějou se, říkají si, jsou idioti, Čecháškové to zaplatí, protože se nezbouřej. Jinak, když jsi říkal v těch eurocentech, tak já mám zjištěno, četl jsem od těch odborníků, se kterými jsem ve styku, že jeden kubík plynu nás vyjde na 16 korun. Jeden metr. A to ne, to vůbec ne. Ne, jedna kilowatt hodina. Tam to bylo na kilowatt hodina. Aha, tak kilowatt hodina to jo. Kilowatt hodina, takhle. Kilowatt hodina. Prosím tě, já jsem se 3x ptal ministra Sikely na kamery, na mikrofon ve sněmovně, ať mi řekne, jestli je pravdou to, co se říká a píše v médiích, že plyn, který Německo nakupuje 6 korun za kubík z Ruska, tak ten týž plyn, že nám prodávají za 37 korun. A že jich nakoupil 2,5 miliardy, aby naplnil takzvaný ty zásobníky. Ano, to se říká. Ano, to se psalo. Ptal jsem se, prosím tě, 3x. Sikela tam seděl a tvářil se, že je hluchej, slepý a že tam vlastně vůbec není. Nereagoval. Nereagoval. Jo? Takže zase vypovídající demokrat. Typický demokrat, ano, přesně. Takový ten bankovní demokrat. Ano, no, je to největší... Teď jsem před vysílání, co na to říkáš, že nám tady o 80% klesne výkonnost ekonomiky po těch sankcích, kterými bojujeme proti Putinovi. Jo, tou zimou. Prosím tě, ale těma sankcemi bojujeme proti svým našim lidem. No jistě. Já jsem teďko pověsil status na Facebook, kde píšu, že vlastně otužování a dieta mě přišlo jako zdraví do té doby, než se z toho stal vládní program. Ale vraťme se teď, Jiří, k politice. Minulý týden jsem se dočetl a psal to i Tomio Okamura na svých stránkách. Poprvé se SPD dostala před ODS a byla druhá nejsilnější strana. Ovšem teď už to zase vyšlo onem honem rychle,
A už jsou zase ODSka před ním a to přece to musí zmanipulovat tak, aby to tam nebylo. Ale co to signalizuje, že i mainstream občas uvede, já neříkám pravdivá čísla, protože ty jsou stejně signa, ale uvede skutečný stav. To znamená, že je SPD se stává jako jediná parlamentní vlastenecká strana, druhou nejsilnější stranou po ANO, kterou nepočítá mezi vlastenecké. ANO rozhodně není vlasteneckou stranou. ANO je takovou stranou jako bez tvaru, bez nějakého jasného směřování. Protože když se podíváš na hlasování ve sněmovně, tak ze tří hlasování oni dvakrát hlasují proti nám. A tam dochází k tomu, že vlastně oni jsou takový jako nevyhranění. Oni nevědí, jestli půjdou s mainstreamem, anebo jestli půjdou proti němu, anebo co vlastně chtějí. Jo? A přitom je tam řada velmi rozumných, velmi pragmaticky uvažujících lidí, ale to vedení prostě se drží tak, jako lavíruje okolo toho středu, snaží se nějakým způsobem jako nevyčnívat a když si poslechneš některé ty projevy vlastně jejich představitelů, tak v podstatě nevíš, co si o tom máš myslet. Jo? No, ale mě by zajímal tvůj názor na to, jak najednou, nebo proč si myslíš, že SPD konečně se začíná prosazovat nad ostatní teda ty pětikolkový strany. Čím to je způsobený? Je to tou neschopností vlády, nebo je to tím, že tak tvrdošíně trváte na svým programu, neuhýbáte ani o milimetr. Čím by si vysvětloval konečně, že dostáváte ty preference, řekl bych, ne odpovídající, ale lepší? Vladimíre, od roku 2013, vlastně kdy Tomio poprvé s Úsvitem prošel do sněmovny, tak je proti němu a veškerý ideologii, kterou potom převzalo SPD, když se rozpadl Úsvit, tak je vedená neustálá špinící kampaň. Prostě pořád se o nás prohlašuje, že jsme hnědí nacisti a já nevím co všechno, což je samozřejmě největší pitomost, protože každý, kdo si přečte aspoň na Wikipedii definici nacismu, tak zjistí, že to je korporátně levicový směr. A to my rozhodně teda nejsme, protože ani nemáme korporace za sebou, ani nejsme levicoví. A je to prostě kampaň, která je vedená dlouhodobě a snaží se ty lidi vystrašit, kteří říkají, no přece nebudeme podporovat nacisty. A k tomu právě jako došlo, teď jsi mě poslal takový oslý můstek vlastně k té demonstraci, která byla 3. září v Praze, kde já jsem měl vystoupit nakonec po dlouhých diskuzích s pořadateli, protože ti napřed nevěděli, koho tam chtějí, koho tam nechtějí. A bylo to takový jako hodně, hodně zmatený. Jenomže pak jsem zjistil, nejenom já teda, jsem dostal různé varování od různých přátel. Jsme v Čechách, tady se nic neutají. Že? A že se chystá jako provokační akce proti nám, která má ukázat, že SPD se spojuje s komunistama, že se spojuje s neonacistama, že se spojuje s ruskýma agentama, případně tam byl i ten skín, jak ubodal toho Roma a odseděl si 12 let a teďko tam jako byl propuštěný, tak aby všichni prostě, jak vylezu na pódium, tak aby se všichni nějak okolo mě zdrcli a mohli mě s nima vyfotit a už byly připravený dopředu články, který měli prostě tuhletu špínu, tenhle hnůj na nás naházet druhý den. A zajímavý bylo, že i třeba, já nevím, Forum 24 od Šafra, ten článek skutečně vyšel o tom, jak já jsem tam vystoupil a Foldyna tam vystoupil a prostě komunisti se spojili s nacistama a takovýhle, jak se to řekne slušně, výblitky tam prezentoval. Jenomže já tam nevystoupil. Já jsem byl na té demonstraci, já jsem byl mezi lidma, mluvil jsem tam s nima, spousta lidí mě poznalo, hlásili se ke mně, ale já jsem nevystoupil, protože jsem věděl, že se to na nás chystá. My jsme to rozebírali, jako protože různé informace chodily samozřejmě různým členům našim, tak jsme to rozebírali tu noc předtím a dohodli jsme se, že bude rozumný tam nevystoupit, protože proč jim máme dávat záminku tady k té kampani. Jo? Takže oni potom začali hledat zoufale něco jiného, co by proti nám mohli použít. Jo? Ale ten hlavní argument, který měli, který si připravovali, že vlastně ukradnou tu demonstraci,
že ji zneužijou, aby to otočili proti nám, jo? Aby zase rozbili tu vlasteneckou scénu, aby lidi začali přemýšlet, no, jestli se spojují s komunistama, tak to já jim to nedám, nebo když jsou s nacistama, tak to taky jim to nedám, jo, a takovýhle, tak to radši hodím těm stanařům, oni sice kradou, ale nejsou s nacistama, jo. A jako, jo, aby přehlušili všechny ty dozimetry a všechny ty mlejnky a všechny ty aféry, který má prostě Rakušan, jo, a který má prostě stan. Takže jsme to rozebírali opravdu důkladně a řekli jsme si, že lepší bude tam nechodit, moudřejší, protože to bylo jako takový to špatný a horší řešení, znáš to. Ale teď mi vysvětlí, Jirko, jednu věc. No. Proč to nespustili, když tam vystoupil člen SPD, europoslanec Hynek Blaško? No, tam byl ten rozdíl, že on tam nevystoupil za SPD. Za SPD jsem tam měl vystoupit já. No. Jo, on tam vystoupil za Blaška. Ale byl členem SPD, jenomže... No, to jo, už museli to jo, vědět. Ale neměl mandát vystoupit za SPD. A další. A pak, že to bylo někdy tak interpretovaný, jo, ale prostě ta hlavní past jako sklapla na prázdno. Druhá věc. Mě zarazilo to, že Seznam Zprávy dávali celou tu demonstraci v přímém přenose. Vždycky dávali jak televize, tak to dávali milion chvílek a zkrátka to, co bylo v jejich zájmu. Tak mě vysvětli, jak je to najednou možný, že ty Seznam Zprávy, který patří k největší žumpě, vysílali tuhletu demonstraci v tom videu přímým přenosem. To mi bylo přišlo nějaký podivný. Proč? Z jakého důvodu najednou, že by otočili? Ale znáš to, co říká Murphy, jo? Že i když seš paranoidní, tak to neznamená, že po tobě nejdou. Jo? A já si myslím, že to bylo prostě součást přípravy na tu provokaci, která tam měla být, že já se objevím, někdo se tam popere, někdo začne hajlovat. Jo, prostě něco takového, že tam bylo připravený. Protože my jsme tam totiž ty provokatéry viděli, který už jsou známí, už jsou provaření. Známe je z Příčov, známe je z jiných akcí. Jo. Ano, taky jsem je viděl na Příčově. Jo, takže z toho důvodu já si myslím, že asi se Lukačevič propůjčil prostě tý propagandistický mašinérii a měli to právě vysílat v přímým přenosu, aby to vypadalo jako co nejvíc autenticky. Mm-hmm. Musím říct, že potom po té demonstraci, co se ke mně doneslo, tak jako opravdu to všechno potvrdilo, že prostě scénáře byly napsaný, komparz připravený, jo. Jiří, zajímalo mě ještě, kdo to všechno platil. Já jsem se ptal Tomia, když jste tam dělali posledně já nevím, jestli to bylo v roce 2015 nebo 2017, teďka si nejsem jistý, když tam byla Marine Le Pen, tak to bylo asi v tom 17. roce nebo 18. já už si to nepamatuju. No, po volbách, 17. V 17. Před volbama, myslím, člověče, nevím. No, před volbama, to bylo. Ano, před volbama 17. Tak to všechno, to ozvučení a ta tribuna, a nebylo to ozvučení ani tak zdaleka rozsáhlý, jako to bylo teď, a stálo to přes 500 000 korun. A mě by zajímalo, kde ty pořadatelé, kteří byli v podstatě dříve naprosto neznámí, kde na to sebrali peníze. Protože byli neznámí de facto, tak nemohli zatím nic vybírat. Teď vybírají, ale předtím ještě ne. Kdo to platil? To by mě zajímalo, protože vždycky by měl člověk hledat tok peněz. No, ano, správně. Mě by to taky zajímalo, protože jako bývalý rocker, já samozřejmě vím, kolik stojí pódium, zvukář, ozvučení, postavit pódium, odvíst pódium, přivíst aparaturu a tak dále. Vím tohleto a ty náklady, které na to byly v ten daný moment, jsou odhadované někde okolo 800 tisíc, možná milion. Dokonce. Mm-hmm. No, od toho roku 17 ty ceny zase povyskočily. Samozřejmě je to důležitá otázka a zatím na ní neznám spolehlivou odpověď. A nikde jsme se to zatím nedočetli a já nevím, jestli se to vůbec dozvíme. Ale zase na druhou stranu to proklamovali, a teď se tě zeptám na tvůj názor, proklamovali to, aspoň tak to řekli těm odborníkům, kteří tam vystupovali a podle mého názoru byli nejfantastičtí. Mám teďka na mysli pana
pana Štěpána, Vladimíra Štěpána nebo Ivana Noveského a tyhle. A ten byl dokonce dotčen, že to bylo avizované jako nepolitická demonstrace, jenom proti tomu, co se tady děje. Ano. A nakonec se tam objevilo spousta politiků, kteří v podstatě znedůvěryhodnili ty odborníky, kteří nechtějí být politicky činní. Například pan Štěpán se cítil dotčen u mě v rádiu, když v nějakém pořadu pan Reichl ho označil, že by měl být budoucím ministrem průmyslu. No, ono se toho dotklo, protože nikdo s ním o tom nemluvil a kdyby s ním o tom mluvil, tak to odmítne, protože on nechce do takové funkce jít. Takže, Vladimíre, co na to říkáš? To byla politická však bejk. Samozřejmě, já si to myslím a nemůžu nevidět paralely prostě s tím, co se dělo před volbama, před eurovolbama, protože mně přijde, že ten modus operandi je jako hodně podobný, že se pořád objevují jako houby po dešti nové a nové partaje, v jejich čele stojí nový mesiáš, který slibuje, že všechno vyřeší, jo. Ale přitom nikdo neví, kdo ho financuje, nikdo neví, kdo financuje ty akce, které pořádá, on je najednou všude. A jako já už jsem příliš starý, abych naletěl na nějaký jako prvotní, primární, primitivní informace. Takže já si myslím, že to je prostě ta demonstrace, kterou navštívilo spousta lidí, kteří byli naštvaní nebo jsou naštvaní kvůli tomu, co se děje, jsou vystrašený, protože neví, co je čeká v zimě. A samozřejmě jsou do určitý míry i zoufalí, protože se dostávají na limit toho, co můžou. Jo, a ty ceny rostou neúprosně, ale rostou prostě jako na bázi spekulací. Jako já jsem říkal už v nějaký diskuzi, jsem říkal, podle nás ty ceny tepla, energie a vůbec mají být opřené o výrobní ceny, ne o ceny spekulantů a keťasů, jestli víš, co to, ty asi budeš vědět, co to je. No, samozřejmě, jo. Já vím, co to je. No. Já už jo, jsem protože to nic pamatující. Jiného není, to je keťasení prostě s lidskou bídou, a s lidským utrpením. Jo? Teďkon lidi se mě kolikrát ptají, co mají dělat. Jo? Když bydlí v paneláku nebo v činžáku někde ve městě s dálkovým topením, říká, co mám dělat, až mi to vypnou, nebo co mám dělat, až nebudeme mít prostě na to, aby jsme to zaplatili. Jako, co mám dělat? Já mám v tomhle tom určitou výhodu, že už jsem tím prošel jednou. Za války Irák-Irán, když jsem byl v Teheránu, tak tam ta situace byla hodně podobná. Jo? Takže já vím, jaký to je, když prostě Teherán byl ostřelovaný raketama, co raketa, to 150 kilo TNT, že jo, elektřina 6 hodin denně jenom, když se povedlo, všechno na lístky, vlastně na příděl, takže já jako technik jsem byl v pozici obyčejného Teheráňana, takže já taky, když to přestalo bouchat a vylezl jsem ze sklepa, hladovej, zmrzlej, tak jsem si šel stoupnout do fronty, abych dostal svých, já nevím, 5 kilo rejže, 2 kilo tuku, 1 kuře, kilo hovězího na měsíc. Jo? A vím, jaký to je, takže tam prostě ke všemu, prostě člověk musí mít záložní řešení. Ke všemu, co se děje okolo něj. Není teplo, nebude teplo, co mám dělat, jaký teplo si mám obavit? Nepůjde dálkový teplo, tak nějaký olejový radiátor, nebo prostě něco takového, nebo na čem si uvařím, když nepůjde plyn, tak musím mít elektroplotínku, nebo kempingový vařič, nebo prostě, jo, furt musíš mít prostě to řešení B a musí člověk opravdu si rozmyslet, protože když si to nerozmyslíš, tak v ten moment, když to nastane, tak začneš panikařit, protože nebudeš vědět, co máš dělat, jo. Tady je důležitý ten moment, aby to člověk všechno jako se zdravým rozumem přežil, že budeš dopředu vědět, co budeš dělat. Budeš říkat, no tohle, co se stalo, no tak já mám řešení, tak tohle to. Jo? A jako ty lidi, kteří přišli na tu demonstraci, tak jsou prostě zoufalí z toho, že prostě tahle vláda se v té situaci, v těch krizích, které sama způsobila, a to zdůrazňuju, se tam motá jak můra nad petrolejkou. A vymýšlí prostě šílený řešení a zastropování a slibuje a půjčuje si a vyplácí nějaký podivný dotace.
Prosím tě, jako valovar, ty jsi taky důchodce, že jo? Tak No valorizovali jo, důchody a při přiznaný 17% inflaci, no, čemuž já mám řadu výhrad, tak ty důchody valorizovali o nějakých plus minus 10-11%. Takže de facto je o nějakých 7% snížili. Jo? Pokradli. Ano, ano, je to a pravda. Rozumíš, a jako pořád si myslej, že ten národ je národem idiotu, že za těch 30 let debilizace od změny režimu se jim podařilo ten národ ohloupit natolik, že tohle nepochopějí. Jiří, ale oni mají v podstatě velkou pravdu, podívej na těch 1 170 000 propadlých hlasů. Ty byly propadlé ty hlasy ne z úmyslu, ty byly propadlí z hlouposti. A právě z toho, co už si jednou řekl, tam se objevil někdo a oni si řekli, a mesiáš, princ na bílém koni, tak to já mu budu dávat hlas. Řekl si to dost lidí, ono to nestačilo, ale stačilo to na to, aby se to množství těch subjektů podílelo na tom, že těch hlasů potom bylo nejvíc v historii české, samostatné české země, teda českého státu, České republiky. Nikdy v životě tolik hlasů nepropadlo. V žádných volbách až teďka v těch loňských říjnových. Co se týče toho mainstreamu, tak to byl majstrštyk. Se jim to povedlo takhle ty lidi zblbnout. Ano, ano, byl. A teď za to platí celý národ. A teďka mi ještě vysvětlí jednu věc. No. Zatímco naprosto neznámí lidi, protože já jsem předtím slovo Ladislav Rábel vůbec nikdy neslyšel a to se o politiku zajímám poměrně i z toho, co dělám, tak Jiří Havel jsem slyšel ve spojitosti s Milionem chvílek, že tam nějak pohyboval se okolo financování. Že tam přišlo 120 tisíc lidí, ale teď udělalo KSČM demonstraci proti drahotě. A tam byl zlomek, tam bylo pár lidí, jenom jestli tam bylo 200-500 lidí, tak to bylo hodně. Čím si to vysvětluješ? Tím, že to dělali KSČM? Nebo že to dělala politická strana jako subjekt, jako taková? Já se ti přiznám, že na tohle nemám vysvětlení, ale protože ta situace je čím dál tím těžší, tak je také otázka, aby ti lidi měli třeba čas a chuť vůbec tam přijít. Jo? A já jsem tam teda taky nebyl, i když jsem některé ty projevy slyšel. Hele, KSČM jako partaj prostě má svoje odehraný. Ano, ano, má. Jo. A teď si musí rozhodnout, co bude, protože jak já jsem měl možnost vidět, tak ono KSČM je rozdělený asi do tří skupin. Jednak jsou to mladí komunisté, kteří jsou ultralevicoví a jsou to takoví ti, kteří po nás pokřikovali právě, když tady byla Marine Le Penová. Ano, ano, ano. Na Václaváku. Tam se nestyděli si stoupnout vedle zelených a pirátů. Druhá skupina, který jsou tak od těch, já nevím, 45, 50 a 70 v tomhle rozmezí, tak to jsou lidi, kteří chápou, co se děje, ale nemají dostatečnou sílu, aby změnili prostě směřování té partaje. A pak potom ty starší, to jsou takoví ti skalní soudruzi, kteří prostě si říkají, půjdeme za těma dělníkama do továren a vysvětlíme jim to a uděláme generální stávku a změníme režim. A když se jich ptám, jako o čem si s těma Mongolama a Rumunama, kteří tam pracují, přes ty agentury chtějí povídat, tak už na to nemají odpověď. Jo? Protože oni nepochopili, že dělnická třída tady u nás v podstatě zmizela. Což je důsledek toho klauzovýho přístupu, že máme opustit výrobu a věnovat se službám. Takže jsme se stali sluhy. Ano, hezky řečeno. Já si teda vracím k tomu, co jsi řekl, protože já si taky myslím, že KSČM tam mělo málo lidí z jednoho prostého důvodu, že lidi moc dobře vědí, že už KSČM je v podstatě v propadlišti dějin. A teďka se dejme na další téma, máme na to ještě necelou čtvrt hodinku. Tady máme několik kandidátů na prezidenta. Už jsme tady hovořili o tom, že se sám jmenoval Hynek Blaško, já jsem o tom hovořil podrobněji v tom předešlém pořadu mém, a tak se k němu nebudem vyjadřovat, abych se neopakoval. Ale máme tady celou řadu kandidátů, když z nich se hodně, nebo mnoho, nebo někteří hlásí k vlastenectví. A já jsem už předtím, než se začaly dělat kandidátky na prezidenta, tak jsem říkal,
pro boha jenom neudělat stejnou chybu, jakou udělala ta vlastenecká scéna před parlamentními volbami. Zatímco se ta pětikolka spojila, i když si šli v kuloárech vzájemně po krku a nejradši by se povraždili, tak navenek šli a oni to opravdu dokázali. A teďka se podívejme, kdo se všechno hlásí ke vlastenecké scéně a kolik jich tady máme. Tedy Alena Vitásková, Pepik Skála, Jarda Bašta, který byl nominován SPD. Kdo to ještě z těch kandidátů tam je, z těch vlasteneckých. Oproti tomu, tam je generál Pavel, je tam ta Nerudová a další. Teďka se do toho chce zamontovat další člen Aspen Institutu Středula. Jak ty vidíš tohle tříštění hlasů na té vlastenecké straně? Já to vidím tragicky, protože teď je situace taková, že vlastně ten mainstream ovládá dolní komoru, ovládá horní komoru a jediný, co neovládá, je hrát. Jo? A v momentě, kdy dojde k tomu roztříštění těch vlasteneckých hlasů, tak ovládne i ten hrad a v ten moment se prostě ten mocenský kruh zaklapne. Že a v podstatě ovládnou úplně všechno a budou si tady řádit jak Švédové po bitvě na Bílý hoře, která mimochodem teďko proběhla ta rekonstrukce. A to je taky určitý memento, právě ta Bílá hora. Jak víš, já jsem se několikrát těch rekonstrukcí zúčastnil, tak to je memento právě, kam vede nesoudržnost, kam vede prostě rozhádanost, hamižnost, lakota, kam vede sobectví. V určitém momentu mně se strašně líbí ten citát z toho Vávrova filmu Proti všem, když tam Jan Žižka říká, v čase protivenství nesmí nikdo dbát více svého než obecného. Ano. Což je naprosto úžasný. Jo. Já ten film miluju. Já taky. A bohužel toto vědomí toho, ty sounáležitosti a zodpovědnosti vůči tomu obecnému z našich lidí bylo za těch 30 let prostě devastace školství vytlučeno. Jo? A to je, to vlastně teďko sklízíme důsledky toho, co jsme si tady vycinkali v tom 89. Bohužel teda. Já jsem se o to zasazoval taky a teď bych se nafackoval. Já taky. Ovšem, no. Mezi náma řečeno, my jsme, já to říkám jenom o sobě, abych nikoho nenapadal, já jsem se dostal do role užitečného idiota, protože jsem tomu uvěřil a já jsem se teprve později dověděl, že to bylo všechno připravené, předem domluvené, předem vytipovaný a dlouhodobě připravovaní lidé, kteří se dostali do prezidentského křesla, do sněmovny. A my jsme si všichni mysleli v té době, jak je ten národ mocný, když vyjde na Letnou tam na mrzne jako idiot. A ono to bylo všechno dávno domluvené. Kdybychom seděli doma na zadku, tak se vůbec nic nezměnilo. No akorát, že to nebyly jedinci, ale celé rodiny. Ano, ano. Ty které byly vytipovány právě, aby tady převzali vládu a moc. Ano, přesně tak. Jo, to je podle toho systému vlastně novýho řádu, kdy těch 13 rodin má ovládnout vlastně ano, celý svět. Jo? No, ovládá v podstatě, ano. 13 dynastií v podstatě to. To je tak. Jiří, prosím tebe, ještě k té volbě prezidenta. Co by se dělo, nebo co by si poradil lidem, a teďka řeknu ten scénář, který se mi zdá nejpravděpodobnější a nejtragičtější zároveň. Já se totiž moc a moc obávám, když jsem si analyzoval všechny schopnosti, všechny možnosti, mainstream do toho a tyhle to, tak ať se mi to líbí nebo nelíbí, tak mě to vychází, že pokud ohlásí Babiš kandidaturu na prezidenta, a jsem přesvědčený, že ji ohlásí, protože jinak by nejezdil po republice, do parlamentních voleb je daleko, tak se dostane do druhého kola Babiš. A proti němu bude stát generál Pavel. Teďka Baboraď, koho volit? No. Jeden hajzlík, jeden zločinec vedle druhý. Koho volit? Já s Babišem na dovolenou nejezdím, to tě ubezpečuji. Ale v
tomhle případě bych ho považoval za menší zlo. Já taky. Já nejenom, že bych s ním nejel na dovolenou, já bych s ním ani nešel na kafe. A já jsem dostal jednu nabídku, že by Babiš mohl vystoupit jako opozičník teďka u mě v rádiu. Já jsem říkal, děkuju, nechci. Nicméně jsem, když to tady v rádiu říkal, bylo by to menší zlo. Protože já si neumím představit, že by byl ten Pavel prezidentem. No, opravdu nedovedu. Tak to už by se z Hradu vyloženě stala výsadka CIA, že? Přesně tak. Ještě by mě zajímalo tvůj názor na to, jak hodnotíš, já jsem ve čtvrtek jsme tady měli tu pouť na Kladně na Václaváku. Já jsem měl takovou indispozici zdravotní, takže já jsem se nemohl příliš vzdalovat od domu. Zase jsem nějaký střevního virusa, nebo já nevím, nějak tohleto. Jak hodnotíš? Já mi toho lítalo hodně, no. No, já jsem opravdu nemohl ani... A jak hodnotíš ty stále ještě probíhající pouti? Já se ti přiznám, že já jsem neměl možnost tam zajet do toho Kladna, i když jsem byl pozvaný, ale měl jsem prostě jinou akci. A my budeme mít v Praze akci ve čtvrtek, toho 21. tuším. Ne, to je 22. je středa. Ne, tak 22. ve čtvrtek budeme mít... Ve čtvrtek je 23. Pražský, no, budeme mít pražský jarmark v Parku Přátelství na Proseku, protože měli jsme ho mít teda na náměstí Jiřího. Ano. Ale radnice na poslední chvíli nám zrušila zábor s tím, že má obavy jako z bezpečnostních otázek. Si měla strach, jestli tam piráti nevyrazejí zase prostě se porvat nebo něco dělat nějaký nájezdy, protože v tom zoufalství, ve kterém jsou, tak oni už se opravdu jako nezastaví před ničím. Ano, na vlastní kůži to zažívám. No. Tady to bych říkal, že jste žádali na spoustě pražských obvodů o tu pouť a vždycky vám to zamítli, že jste nedostali povolení, takže se to změnilo. Ještě jednou řekni, jestli to bude ve středu, tak je to 22., protože 23. teď jste se dívali ve čtvrtek. Ne, prosím, 23. je pátek. 23. je pátek, volby. To začínají volby, tak ve čtvrtek je 22. Je 22. Ano, máš pravdu. 23. je pátek, ano. Jo. A je to Park Přátelství na Proseku v Praze 8. Kde to tam je na tom Proseku? Netuším, já tam v životě nebyl. Já nevím ani, že tam je nějaký pán. Navigace, to bude jistě, jasně. Takže vážení přátelé, kteří jste poblíž Proseka, poblíž Prahy, tak ve středu, jestli se nevím, nebo ve čtvrtek? Ve čtvrtek 22. Den před volbama. To je v Parku Přátelství na Proseku, je pouť SPD. Tam si můžete nakoupit laciné. Něco podobného, jako by jarmarky, takže si tam můžete nakoupit ve stáncích něco laciněji. Něco by tam mělo být i pro děti. Ještě nevím, jak to bude celý organizovaný, netuším. Ale prostě přijďte pobejt. Přijďte pobejt, přesně tak. Doufám, že už do toho příštího týdna se zlepší počasí, protože takováhle zima. Vladimíre, to není příští týden, to je tento týden. Toto letí. Do středy má být ošklivo, pak od toho čtvrtka se má prý oteplovat, tak uvidíme, no. V sobotu tam jde počasí, no. Na víkend prý má být zase v pátek a sobotu jsou volby. Ano. A to bude hezky. Tak no, uvidíme. To bude určitě na schvál, že jo. No. Bylo. Přesně aby, tak. Aby lidi jeli na chaty. Aby lidi využili poslední ty, no. No, no mezi náma řečeno... Ne, já věřím, že lidi jsou zodpovědní a že chápou, o co jde. A prostě než pojedou na tu zahrádku, takže to tam hodí. Oni totiž hodně lidí mi píšou to, co jsme tady říkali, že je lepší jít volit v sobotu než dopoledne, než v pátek odpoledne, aby tam ty lístky nebyly přes noc. No, na tom něco je, si myslím. Na tom něco je, přesně tak. Jistota. Protože pokud se nemýlím, tak v pátek
jsou ty volební místnosti otevřeny od 14:00 a v sobotu od 8:00, jestli se nepletu. Ano, já myslím, že by to tak mělo být, ale nechci teďko spekulovat. Mm-hmm. Jo? Takže já osobně teda... U parlamentních voleb to tak bylo. Tak, přesně ano, u parlamentních voleb to tak bylo. Takže je lepší jet tu sobotu teda jít volit. Mm. No. Vážení přátelé, máme 20. hodinu. Jiří, zůstaň připojený, protože my si teď dáme 4 hodinku písniček a pak už tady čekají na dotazy na tebe. Koukal jsem na SMSky, už jich tady je pár, tak ve 8:45 můžete potom, vážení přátelé, i telefonovat přímo do vysílání otázky na Jiřího Kobzu. No a já věřím, že ty otázky budou přímo na tělo a aby se něco dozvěděli. Protože já jsem si nespomněl na všechno, co jsem měl na Jirku připravenýho, to tak většinou bývá, já jsem si to nenapsal, takže to je teďka na vás. Takže Jiří, zůstám připojen a ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Děkuji, Vladimíre, budu tady. Je po přestávce a já volám ještě jednou Jiřího Kobzu. Slyšíme se, Jiří? Jo, jsem tady. Takže ještě jednou dobrý večer. Teď mi o přestávce upozornila Soňa, že ta demonstrace byla před evropskými volbami v roce 2019 na tom Václaváku, jak dělalo SPD s tou Marine Le Pen. Takže ono to není tak podstatné, jestli byla 19 nebo 17, tam byla podstatná ta cena. Protože jsme hovořili o té ceně, že jo. Ale jenom, aby teda jsme to uvedli na pravou míru. Tak a teď, protože tady máme, Jirko, hrozně moc SMSek, tak jdeme na ně. První z nich, prosím vás, SMSky beru po pořadě tak, jak docházeli. To znamená od těch, co přišli první, po ty, co přišli poslední. Takže nic necenzuruju, nic nevybírám. Jak beru to jako postupně. Dobrý večer přeji. Cíle skupin NVO a VEF jsou zřejmé depopulace a ovládnutí planety. Představuji si vytvoření fondu Národ sobě, teď se mi to ztratilo, se správci Švihlíková, Jandejsek, Štěpán, kde by občané ČR mohli vykoupit energetické zdroje do svých rukou. Mezi lidmi jsou 2 biliony. Otázka. Uvědomují si elity, že podporují změny, které sjednotí celé lidstvo proti ním? Děkuji za pořad, Vojta. Tak, Jiří, co ty na to? Takhle, jako deprivatizace nebo zestátnění vlastně klíčové infrastruktury, což je energetika, voda a samozřejmě plyn a nafta, tak to je v programu SPD. Jako dlouhodobé strategie SPD je deprivatizace těchto zdrojů. Což znamená zestátnění, což znamená vykoupení de facto od původních majitelů. Samozřejmě se budou kroutit, ale může se to udělat i tím způsobem, že se prostě od nějakého mezinárodně uznávaného konzultačního institutu nechá spočítat cena, kterou jejich podíl má, a prostě tu dostanou. Jo? Stát může rozhodnout o tomhle tom. Jasně, může. Jinak já jsem se bavil o tomhletom něčem podobným s panem Štěpánem, jestli by nebylo možno vytvořit nějakou národní akciovku, on říká, že to je strašně složitý, že by to v podstatě šlo, ale je to strašně složitý a samozřejmě by ti, kteří na tom vydělávají, tak ty by se bránili všemi možnými dostupnými prostředky. Tak samozřejmě, teď od nás odchází nějaký 400-500 miliard každoročně. Ano. Jako my jsme z toho pohledu jsme plnohodnotná kolonie, protože co se tady vyrobí, je vyvezeno ven a teprve odtamtud se to prodá, anebo odtamtud si to musíme kupovat zpátky. Přesně tak. Takže další dotaz, nebo další poznámka spíš. Dobrý večer. Doktor Pirk je veden v Aspen institutu jako většina z 6 demolice, píše Zdeněk z Jeseníku. Tuto informaci jsem nezachytil a děkuji za ní. Jo, už jsem ji zachytil. Je tam i další lidi, do kterých bych to býval neřekl. A pak jsem se taky dověděl ještě jednu věc, že někteří politici tam mají výsadní právo, že nesmí být zveřejňováno jejich členství. Protože ze začátku jsem tam viděl i Andreje Babiše
A když jsem se potom do toho seznamu, který je dohledatelný na internetu, podíval po druhé, tak Andrej Babiš nejdřív tam neměl fotku už a pak zmizel úplně. Takže možná, že je tam mnohem víc. Pozice Andreje Babiše jako je mi dlouhodobě záhadou, jak vůči Evropské unii, tak vůči Spojeným státům, vůči Aspen institutu, vůči NATO, vůči EU. Jako nevím, co si o tom mám myslet, skutečně ne, ale rozhodně to není člověk, jak jsem říkal, se kterým bych jel na rodinnou dovolenou. Přesně tak. Máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Kobzlu, Zapletalovo ze Zlína. Já mám takový nepříjemný dotaz. Poslouchala jsem minulý týden Černohorského, občas si ho poslechnu tam jednou za 14 dní. A zrovna v tu dobu, když jsem to poslechla, tak tam říkal o tom, že SPD jde kdesi s ODS-kou jakože do vole. Jo? Tak jsem psala mail tady, že já jsem členka SPD, psala jsem tady na kancelář do Zlína, paní mi odepsala, teda že odevzdávala 26 kandidátních listin, ale ani v jedné nebyly společně jako žádná UDS. A psala jsem i na kancelář na hlavní info@ spd.cz. A doteďka mi teda nepřišla odpověď, tak jestli o tom pán Kobza něco neví, nebo jestli by prostě, já bych ráda dostala odpověď na tohleto, protože to by mě teda dost šokovalo. Tak mohu, paní Zapletalová, až domluví Jiří, tak já vám k tomu řeknu něco, co jsem se o tom bavil s Tomiem Okamurou. Soukromě. Jako já si, paní Zapletalová, já vám děkuju za tu poznámku, protože to je součást, považuji to já za součást vlastně té kampaně, která je vedená proti nám. Já si neumím představit člena ODS, který by se přiznal k tomu, že jde do koalice s SPD. To si neumím představit. Já to považuji prostě za výmysl, který má zase nějakým způsobem spochybnit SPD, spochybnit i třeba vaši důvěru k SPD, ale jako neumím si to představit a já nevím o tom, že by z některou stran, které jsou spojené s tou mafií Spolu a s Pirátostanem, že by jsme se my s nima zapletli, pro boha, to přece není možný. Já tomu nevěřím. Tak poslouchejte, já vám řeknu, co jsem se tady bavil soukromě o těch volbách s Tomiem Okamurou. No. Nezaznělo to v rádiu, protože jsme na to nedostali řeč. SPD nikde nejde dohromady ani s jednou stranou pětikolky, ani s KSČM. To je byla zásada všech těch pověřených osob, které sestavovaly kandidátku, takže i když byly nabídky, tak s SPD nikde nejde ani s jednou ze stran pětikolky ani z KSČM do společné kandidátky. Paní Zapletalová, tohle to mi říkal Tomio Okamura, ten to musí vědět. No, tak fajn. Jako mě to taky nešlo do hlavy, jako je mi jasné, že Černohorský to video, tak to plive na SPD, jo, on jako úplně Okamuru úplně nesnáší, ne, jo, že mu snad ukradl demonstraci, nebo co já nevím. A takže se mi to zdalo takové divné, ale říkal, že to slyšel, ale neví to jistě, tak proto jsem si říkala, musím se na to zeptat. Jistě, to jsou přesně takovýhle narážky, které mají SPD poškozovat. Je to tak. Tak jo, paní Zapletalová, díky. Jak jsi mluvil o té demonstraci na Václaváku, že otázkou je, kdo ji financoval, tak další otázkou je, kdo financuje pana Černohorského. Že? No pokud já vím, tak nepracuje. Takových lidí tam je ještě víc. Jo. Má na něj, jsou na něj exekuce. Já jsem se neptal, jestli pracuje, nepracuje. Já jsem se ptal, kdo ho financuje. No nevím, kdo ho financuje. A já se tě tam ještě jinak. Vystoupila tam totiž taky v rámci 3.9. v rámci nepolitické a politické demonstrace vystoupila předsedkyně Aliance národních sil paní Vítová. Z čeho žije paní Vítová? Řekla to někdy? No. Taky to by. Mě by zajímalo, z čeho žije Aliance vlastně těch ANS. Ne, no ano, ano. No, z nevím, čeho žijou to, oni? Nevím.
Nevím, jako, nevím. Rozumíš, ona vytrvale dosahuje svých 0, něco procenta hlasů. Ano, ano, ano. Ale zásadně kandiduje prostě se svojí kandidátkou. A to stojí peníze. No stojí to peníze, ale hlavně to stojí vlastenecký hlasy. No přesně, tak protože to je celkem jasný. Když se takovejhle partají najde 10, 15. Vladimíre, my máme teďko preference zhruba 13%. Plus minus. Ano. V posledních dvou parlamentních volbách zhruba 7% vlasteneckých hlasů propadlo. Jo? No a teď si představ, kdyby SPD mělo těch 20%, co by to byl za mazec ve sněmovně? No, to oni nechtějí dopustit, proto dělají všechno pro to, aby a to proto, tak dopadlo. A proto mají a udržují tyhle pidi partaje, aby si otrhla každá prostě přesně, svý přesně půl tak, procento, ano. 3/4%, 0,2%. Ano, ano, ano. Proto si je držej proti nám. Ano, je to tak. Oni ale jako spíše zajímaví, že prostě pořád najdou lidi, kteří je volej. Jo? Že prostě nechápou tu šarádu, že oni jedou vlastně na výsecích našeho programu. S tím ale, že současně tvrdí, program je to dobrý, ale nesnáším toho Japonce, nesnáším Kobzu, nesnáším já nevím koho. Musíme prostě tam mít svoje lidi, kteří jsou slušní a víc vlastenečtí a ještě víc a ještě víc a ještě víc tohleto. A vždycky najdou nějaký lidi, kteří jim to tam hodí a opravdu potom toho 0,5% jako si vemou. Jako takže to je asi tady k tomu a pozici pana Černohorského já v tom vidím úplně stejně. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale, ráda bych se zeptala pana Kobzy, proč spíš nekandidoval na prezidenta on a zda by o tom nechtěl zauvažovat za 4 roky. Děkuji. Tak to je ještě dlouhá doba. Za 4 roky mě bude 70, to je takový přiměřený věk. No, uvidíme. A proč si nekandidoval teď? Prosím tě, teď byla záležitost trošku jiná. Teď byla záležitost v tom, že vlastně proti buď různým způsobem spochybnitelným kandidátům, anebo proti kandidátovi kariérního komunistického oficíra Petra Pavla, aby šel politický aktivista z druhé strany. Aby šel disident, politický vězeň, člověk, který je zkušený, který byl ministrem, který prostě prošel tou mlínicí a je dostatečně zkušený, aby se mu postavil. To byla myšlenka vlastně, kterou nikdy nebyl členem KSČ, promiň. Ano, no to nebyl. Takže to byl hlavní záměr tady. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, dotaz na pana Kobzu. Kdo kandiduje pro Prahu 4 za SPD, abych věděl, bydlím na důchod na jihu Čech, ale trvale Pražák. Ptá se, hurá k volbám, ještě píše, Miroslav Pelan. Tam jsou dvě volby, jedny jsou místní na Prahu 4 a druhý jsou magistrátní. Já teda já se musím přiznat, že já pracuji na Praze 10, takže úplně tu kandidátku z paměti neznám. Já mám takový dojem, Jiří, jestli za Prahu 4 do magistrátních voleb nekandiduje jako lídr paní Cingrošová, doktorka. Je to možný, ale já se omlouvám, opravdu to nesleduju a teďko v závěru volební kampaně, kdy moje hlava je teda zašuměná přemírou informací, tak už to nedohledám. Omlouvám se, prosím, odpusťte mi. Ale jdete panu Miroslavu Pelantovi podívat na internet a tam to najdete, dáte si tam kandidátní listy na Praha 4 a jsou tam všechny kandidátky. Protože to je ve všech městech tam na tom internetu, myslím. Další dotaz. Zdravím vás, pánové. Nepřipadá vám Evropská unie jako novodobé Rakousko-Uhersko, tedy žalář národů? Děkuji za odpověď. David Král ze Šumavy. Tak to rozhodně ne. Mně připadá jako RVHP. Ale ten žalář národů... V takový ty tvrdší formě, protože RVHP zdaleka nedosahovalo takových absurdit, jako dosahuje Evropská unie. Ovšem ten termín žalář národů pro Rakousko-Uhersko, který vymysleli tedy naši obroditelé, tak ten se na Evropskou unii ale hodí taky. No, já si myslím, že jo, protože účelem Evropské unie je zničit národy jako takový. Ano. A vytvořit toho euroobčana, že jo, podle Kalergiho teorie. Zničit národní státy a vytvořit evropské spojené státy. Dělají to všechno proto. Jdeme dál? No.
Dobrý večer, pane Kobzo. Jsme rádi, že tam máme vás, kteří to s námi myslíte dobře a bojujete za spravedlnost. Píše Jana Frčková z Klatov, ale Jiří, já vemu nejdřív telefon, pak se vrátíme k tomuhle té SMS, ano? OK. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek Východní Čechy, já vás moc zdravím, pane Kapala, i zdravím vašeho hosta. A já mám takovou prozbu, bych se ho zeptat, tak jsem mi četl pár dní zpátky, jak bylo hlasování v poslanecké sněmovně ohledně schválení vstupu Finska a Švédska do NATO. Já jsem se zeptat, jak hlasovala vlastně jako SPD, protože měl jsem nějaké informace, že SPD se více tomu hlásila spíše vždycky neutrálně a dokonce snad i právě jako prezidentský kandidát pan jako Baška měl dokonce snad být i konce pro vstup. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to snad to doopravdy bylo. Takže děkuju a budu poslouchat. Dobrý večer. Tak je vidět, pan poslouchat Jirko, promiň, je vidět, že pan posluchač neposlouchá naše pořady, protože o tom tady mluvil Tomio Okamura poměrně obsáhle a dokonce jsem tady měl Jaroslava Baštu, který to tam o tom, jak hlasoval, mluvil taky naprosto přesně. Takže ta otázka je jenom díky tomu, že jste neposlouchal, pane, pořád naše pořady. Tak prosím, Jiří, teď. Já to vemu teda zkrátka. My jsme to nepodpořili na každý pád, jednou jsme se zdrželi, jednou jsme byli proti, protože já osobně, ta diskuze, co byla u nás na klubu, byla o tom, jestli mají Švédové a Finové právo o sobě rozhodnout, anebo jestli mají právo rozhodnout o tom, že vlastně tím posunem hranic NATO k ruským hranicím ohrozí Evropu. Jo? A já jsem teda byl proti tomu, protože jsem říkal, že to opravdu není dobrý nápad v současné době jako zvyšovat to napětí. A i jsem poukazoval, že v případě Finska, které je blíž k ruským hranicím, že jo, tak tam vlastně praví Finové prohráli jenom o zlomek procenta. A konec konců výsledek švédských voleb ukazuje, že ani v tom Švédsku ti šílení ultralevičáci, kteří tam vládli doteďka, kteří zaplavili Švédsko migrantama takovým způsobem, že Bronx z poloviny minulého století je hadr proti tomu, co se děje ve Stockholmu a v Malmö, tak jsem byl samozřejmě proti tomu. Jo. Ale pan Bašta prohlásil, že on nemůže být proti tomu, protože jako ministr v tehdejší vládě, která dosáhla vstupu České republiky do NATO, tento vstup podporoval a že vlastně kdyby byl proti, že by popřel sám sebe, takže musí držet jednu linii, takže prostě on byl pro jedinej z SPD. Ano, přesně to bylo tak, že přítomno bylo 18 poslanců SPD, dva byli omluvení pro zahraniční zaplacenou dovolenou, protože to byla mimořádná schůze, a čtyři byli, z těch 18, čtyři byli proti, jeden byl pro, to byl pan Bašta, a který to tady vysvětoval tím způsobem, že když my jsme vstupovali do NATO, tak se rozčilovalo tehdejší vedení státu, proč o tom, jestli my osobně chceme vstoupit do NATO nebo ne, mají rozhodovat nějací Němci, kteří byli proti tomu, mezi náma řečeno, a nějaké jiné státy, že by si to měli ty státy rozhodnout sami. A pan Bašta tady říkal, že když tím hlasováním v těch parlamentech si Švédové a Finové odhlasovali vstup do NATO, takže my nemáme právo jim v tom bránit. Já jsem tedy prohlásil, že já osobně na jeho místě, já jsem chápal tu lojalitu k té vládě, co byl ministrem, nicméně já bych se raději zdržel. Já si myslím, že měl odejít. A nebo měl odejít, ano. To je můj osobní názor, který nikomu nevnucuju. Ano, byla to chyba. Ale myslím, že by to byla jako gentlemanská reakce na to. Ale jinak není pravda, že SPD hlasovalo pro. Protože když se někdo zdrží hlasování... My jsme byli jediní, kdo to neschvalovali. Já jenom dokončím, když se někdo zdrží hlasování, tak v podstatě je proti tomu návrhu. Tak, dobrý den. Je to mírnější forma, ale v podstatě při hlasování to má stejnou váhu, jako být proti. No, samozřejmě, ale já osobně, když jsem hlasoval za ta léta v tom zastupitelstvu, tak jsem hlasoval, jsem se zdržoval jenom ve výjimečných případech, když jsem nevěděl, jak se rozhodnout.
Ale jinak jsem hlasoval buď pro dobrý návrh, anebo proti, i když jsem byl taky jediný. Tak jdeme dál. Dobrý den, oba vás zdravím. Kennedy přišel se zrušením Fedu a byl zastřelen. To se nenajde nikdo, kdo by se postaral o ty největší zločince jako Rothschildové a podobní. Vždyť celý svět vidí, kam nás vedou. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Tak Fed je jediná soukromá banka, která má právo tisknout peníze, že už samozřejmě v plné šíři využívá. A my si musíme v první řadě zamíst na svým vlastním dvorečku a vymyslet způsob, jak si ho chránit před vlivama zvenčí. A pak teprve můžeme přemýšlet o něčem dalším. Musíme začít prostě od nás tady. A teďko v pátek a v sobotu je dobrý začátek to udělat, protože já bych chtěl říct jednu věc. Možná už jsem to tady říkal. Vlastně každý starosta, který je spřažený s pětikolkou, který neprojde, tak on půjde vynadat Fialovi a těm ostatním. Ano, já to kvůli tomu, říkám. Co tady vyděláte, tak já jsem neprošel. Ano, ano. To znamená, nejde o to, jestli to je slušný člověk nebo nějaký gauner. Teď já je rozhodně nebudu soudit, protože vím, že jsou tam jako slušní lidi, féroví, všechno. Ale jde o politické směřování celé země. A oni v tom případě nemůžou zůstat stát stranou, protože se vyhranili, stojí prostě na určité straně barikády a v momentě, kdy prostě lidi řeknou ne, tak ty jsi z ODSky, tak ani náhodou, tak on potom půjde tomu Fialovi vynadá, nebo vynadá Rakušanovi, nebo Bartoškovi, nebo prostě někomu takovému, ale oni jsou prodlouženou rukou těch vesnic na to ústředí těch partají. Oni můžou skutečně tímto způsobem rozkolísat naprosto, tu pětikolku. Naprosto tvrdě najevo, že prostě tohle jako jste hoši přehnali. Je to tak, já to tady říkám už 2 měsíce, že tady ta pětikolka se bude držet, i kdyby byly milionové demonstrace úkoly, bude jim to úplně jedno. Ano. Oni sice budou mít strach, ale budou se tam držet jako něco košile. Ano, ale jestli budou jim strach, ze spoda, ale budou ukoryt, ano. Jestli jim ze spoda začnou lidi nadávat, a to tak, že jejich vlastní lidi, tak to by mohlo vést potom k rozhádání se a rozkolísání se té jednoty a to je jediná cesta, jak to nahlodat. Jinak to nejde zkrátka. No, tak já myslím, že třeba v té Odese tam už jako se to rysuje docela zajímavě, že jo? Protože je jasné, že Fiala těžce nezvládá svoji roli. Ano. Ani premiéra, ani předsedy partaje. Jo. Takže uvidíme, jak dojde k dalšímu kongresu a jak dopadne hlasování, ale přesto všechno, jak říkám, ale při vší úctě ke starostům, kteří jsou féroví, poctiví, prostě, ale mají smůlu, že se dali do špatné partaje, tak prostě jako ta show pro ně skončila. A všichni, kdo řeknou, on sice je v pětikolce, ale on je dobrý, tak já ho zvolím, tak si volíte to, že vám potom na rozkaz těch nahoře tento dobrý starosta napaří daně s nemovitostí ve výši 1 nebo až 2% z tržní ceny vaší nemovitosti. No, to chtěli, to je pirátská ano, akce, ano. Ze které jako sice couvli, ale pořád někde to tam bublá. Protože to je v normativu Evropské komise. Ano. To takže venkovský domek, který má cenu 3 miliony, bude platit 30 tisíc dan každý rok. Jak to důchodce uplatí, nevím. A no, když to bude mít těch 12 tisíc, tak to bych fakt rád věděl. No, přesně tak. A toto mohou zastavit, anebo aspoň stížit právě ti starostové. Ale jakmile budou z těch stran, kteří to budou prosazovat, tak vám nepomůže ani svěcená voda. Takhle je to potřeba. Tak mu telefonát. Dobrý večer, stížte si rádio, prosím, a můžeme mluvit. Ano, dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal, zdravím velice hosta a samozřejmě posluchače. A chci se zeptat otázkou k vašemu hostu. Já jsem už jednou s váma hovořila, jestli se rozpomenete ohledně problematiky, vlastně já jsem členka SPD tady v Ústí nad Labem. A mluvila jsem o tom, jak vlastně tak nějak mladá generace trošku hr převzala takovej jako tady prostě tu dominanci. A jestli se vzpomínáte, jednou jsme o tom bavili se ve vašem pořadu na dopisy posluchačů, mám takový pocit. A já se chci zeptat pana Kobzy, jako mě to trošku leží v hlavě, proč se jako tak nějak, jestli jste o tomhle vlastně, jako vy v SPD mluví, že určitý problém to třeba je, protože se opravdu odstavili vlastně
jako členové, kteří SPD zakládali nebo rozjížděli ten vlak, když vlastně ještě jaksi SPD prostě se dávala do pohybu vůbec a tvořila a vznikala. A najednou prostě přijdou noví mladí a ti to převezmou, aniž by prostě tam ti staří zůstali jakožto nějak respektovaní, takhle. Že vlastně mě tohle to trápí, protože já třeba teď taky přemýšlím, jo, budu volit SPD, ale nedám teda celý straně křížek, protože bohužel prostě vím o lidech, který fakt nemůžu ze srdce čistého svědomí prostě zvolit, no. Tak to jen chci říct, co tomu řekne Kobza, budu ráda za odpověď a přeju vám hezký večer a hlavně zdraví. Tam taky, paní Věro, a poslouchejte Odpověď rádiu, ano? Děkuji moc krát, nashledanou. Tak prosím, no, já se musím přiznat, že nevím, co se děje v Ústí, protože, jak už jsem říkal, já jsem soustředěný na Praze 10, kde bohužel my těch mladých opravdu moc nemáme, pokud vůbec nějaký. A snažíme se naopak jako lidi nějakým způsobem motivovat a přilákat, aby se k nám přidali, protože jsme Praha a tady ta kampaň proti nám prostě pořád je cítit, pořád je nějakým způsobem vedená v těch médiích a pořád ten jedovatý pach jako okolo sebe šíří. Sice to není pravdivý, sice to nemá žádný oprávnění, žádný fakta, ale přesto všechno prostě do toho pořád buší a mladí, kteří jsou kolem nás, tak spíš patří k těm, kteří jsou proti nám. A Bohužel těch starších a moudrých taky nemáme moc, takže já můžu jenom touto cestou vyzvat, kde je z Prahy 10, že velice rád uvítám, když se k nám někdo přidá, protože budou další volby a další akce a my potřebujeme prostě lidi, potřebujeme příznivce, potřebujeme lidi, kteří nás podpoří, kteří nás volí a v tom Ústí opravdu nevím, nemám informace, nemůžu to nějak hodnotit, jako bylo by to nefér, kdybych si teď něco vymýšlel. Omlouvám se. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové, naprosto souhlasím. Doufám v to, že se lidi proberou. Tohle je fakt neúnosné, jako by se vytratil selský rozum. Ano, to je přesné, 20. selský rozum. To je ono, to je správný termín. 28.9. by měla být demonstrace i v Brně. Nevíte, prosím, pane Kobzo, v kolika kde? Nemůžeme to nikdy najít. Držím palce vám, SPD a vlastencům. Ať se zadaří. Vaše volička Blanka, T z Brna. Voličku Blanku poprosím, ať se mi ozve na Messenger a já jí pošlu odkaz na leták nebo případně na web té demonstrace, kde by to měla najít. Protože já samozřejmě celou republiku takhle z hlavy taky neznám. Já to taky nevím. Většinou to bývá o 2 hodin, ale kde to bude v Brně, konkrétně nevím. Tak já taky nevím. Vím o tom, že tam má být, ale nevím kde. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Poslouchal jsem v pátek pořad pana VK, ve kterém bylo řečeno, že Jaroslav Bašta hlasoval kladně v otázce přístupu Finska do NATO a zbytek poslanců SPD se zdržel. Jak to mám jako volič SPD chápat, když váš kandidát na nejvyšší ústavní funkci podporuje americký zájem o posun hranice aliance na přímý dotek s Ruskou federací? Můžete mi to prosím vysvětlit? Děkuji a zdravím, Jirku. Dříve jsme se vídali na vánočních trzích Výloven. Michal, Březová, Oleško. No, tak o tom jsme teďka hovořili, tak já nevím, že by se to... Jirko, chceš o tom hovořit, když jsme se o tom jednou hovořili? Já už k tomu nemám víc, co bych řekl. Já taky ne, akorát jednou... Protože víc ani k tomu nevím. A komentáře pana VK už jako vůbec nebudu komentovat. Tak to je jasný, že před volbama zase, takže... Znáš ten algoritmus, jak funguje? Ano, přesně tak. Ale jenom tomu panu Michalovi Březového Oleška, nebo jak se to jmenuje, že když se někdo zdrží, tak nepodporuje ten návrh. To znamená, že i zdržení je nesouhlas s tím návrhem. Ano, v rámci hlasování sněmovny je to v podstatě na stejné úrovni jako proti, akorát to není tak hlasitě vyjádřený, ale ten efekt v tom hlasování, schvalování nebo neschvalování je stejný. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer.
Hezký dobrý večer, pane Kapal a pane Kobza, tady Zdenka Gertlová, Plzeň. Dobrý večer. Prosím vás pěkně, mám před sebou hlasovací lístek tady v Plzně, a teda dva. Dneska jsem byla na náměstí v Plzni na těch poutích. Setkala jsem se tam s paní Pošarovou a chtěla jsem vysvětlení tomu hlasovacímu. Tady v Plzni pro volby do zastupitelstva je SPD, ale pro volby do zastupitelstva městského obvodu vůbec SPD není. Takže jsem nevěděla, koho mám volit. Dneska jsem hledala a nakonec jsem našla pod Plzeň si zasloužíte tři kandidáty SPD nezávislé a 20, mezi 22 KSČM. Tak teďko mě poraďte. Takhle. Co se týče kandidátek SPD, tak je nějakých 6200, já nevím kolik, volebních okrsků. Ano. A samozřejmě žádná strana nemá dostatek lidí k tomu, aby naplnila 6200 kandidátek, která každá má, já nevím, 5, teda 10, 15, 20, 60 lidí. Prostě tolik lidí žádná strana nemá. Ano. A my jsme pro letošní volby jsme obsadili nějakých, já nevím, 400 kandidátek, nebo tak nějak plus minus. A ostatní kandidátky jsou kandidátky, kdy jdeme v určitých koalicích. Takže pokud tam jsou naši kandidáti na kandidátce KSČM, tak je to vyloženě jejich záležitost a nějakým způsobem se dohodli na společném programu pro tu oblast. Tak jako k tomu já už víc asi nemůžu a nemám právo říct, protože to je jejich záležitost. Jestli můžu poradit, tak ano. Do magistrátu, já osobně teda bych do magistrátu zaškrtl celou stanu SPD, protože to dáváte celých tolik počet hlasů. Ano, jakoby. To je mi jasný. A do toho městského obvodu bych zaškrtl, pokud chcete, jenom ty křížky u těch kandidátů SPD. SPD. Mě teda paní Pošarová poradila, abych zakřížkovala celý to Plzeň si zaslouží více, ale tam je 22 KSČM a to se mi neví. To se vám nedivím. To no. Já bych to udělal tak, jak jsem vám řekl, zaskrtl bych ty, jak i když doporučení SPD bylo podle Tomy Okamury, aby nechodili do koalice s KSČM. No a tady to je. Ty místní, říkám, ono těch obcí, to znamená těch volebních okrsků, těch okrsek a obce je víc, ale obcí v České republice je 6,5 tisíce. Takže to není v lidských silách si pamatovat všechno. Jestli vám můžu poradit, zaškrtněte jenom ty SPďáky a to stačí. No já vidím, Plzeň ta je úplně ztracená, protože tady je to katastrofální. Dneska na tom náměstí bylo skutečně málo lidí. A nelíbí se mi to, no. Protože tady v tom zastupitelstvu pro ty obvody, tak to je samý. Pravá Plzeň a ODS a Spolu a Česká Plzeň, Bezpečné ulice a Česká pirátská strana, to vám čtu přímo z toho archu velikánského. Takže my jsme vám poradili, já se musím rozloučit, abychom vzali dalšího. Díky moc. Ano, děkuju moc a mějte se hezky. Taky, naschle. Naschledanou. Tak já se zdravím, pánové. Až bude zase demonstrace na Václaváku, nešlo by ty lidi dovést přes Strakovku, případně dovnitř a vyřídit to tam rychle ke spokojenosti národa? Ptá se Kučera Zdeněk. Doprava se zastaví sama a budou mávat. Tak co na to říkáš? No tak to už udělal jistý Zivčák, když v listopadu 89 odvedl shromáždění studentů z Albertova na národní třídu pod ty pendreky. Takže ono to už je takový, jako řekl bych, hodně za hranou. Já jsem pořád
pořád ještě demokrat a pořád si myslím, že demokracie teď v této fázi zdaleka není tak bezzubá, jak se může zdát, a zrovna teď v pátek a v sobotu nám dává obrovský obušek do ruky, jak můžeme změnit běh věcí. A je otázka těch lidí, aby na to slyšeli, aby to pochopili, aby prostě přišli volit, a aby přišli volit i do druhého kola senátních voleb. Protože to je to rozhodující, to otočí prostě to kormidlo tady. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jura z Prahy. Já jenom, jak volala před chvílí ta paní s tou, že by zaškrtla jenom těch 5 SPďáků. To ale pak hrozí, protože proto to právě Tomio doporučuje zaškrtnout vždycky tu kandidátku, protože pak hrozí to, že oni dostanou vlastně 5 hlasů a pokud je do toho zastupitelstva řekněme 20, nebo kolik ona říkala, nebo 22 těch radních, tak je tam každá kandidátka právě doplňovaná na těch 22, aby dostali celých 22 hlasů, jakoby, jo, tam se počítá prostě každý ten zaškrtnutý jako jeden hlas. To je sice pravda, ale jestliže paní nechce volit komunisty, tak nic jiného nezbývá. No, já vím, no a tak zase na druhou stranu furt lepší komunisti, než TOP 09 třeba. Jako, to je... volbách není jako prostě, jako ve volbách žádných není, prostě člověk musí být dospělej a musí umět jako dělat kompromisy, jo. Vemte si třeba pana Skálu, jako kterýho já uznávám. Já taky. Tak je komunista. Kolik jich znáte takhle skvělých komunistů, kteří... kolik jich znáte? Ale... Já jich znám velmi málo. Na prstech jich počítám. Já jenom v krátkosti k tomu, co jsem chtěl říct, prostě, abych to nezdržoval. Takhle prostě se může stát, že když dostanou jenom vlastně ta kandidátka jenom 5 hlasů, tak třeba ani nepřekročí to 5% kvórum a vůbec se tam nedostanou. Ani žádnej z těch SPďáků, ani ti, bohužel teda tady nejde jakoby křížkovat, tady, jako kroužkovat, tak jak v normálních volbách, takže tam je to čistě daný tím pořadím. Když je ale to není to tak, prosím vás. Tady tím křížkováním se dostanete, když dostane hodně preferencí ty lidi, tak se přeskočí. Je to těžší, ale dostanou. Já jsem ve 4 volbách komunálních kandidoval a ve 2 kandidátách jsem byl na nevolitelném místu a křížkovali mě lidi preferenčníma hlasama, že jsem se tam dostal. Takže když těch pět SPďáků, a nevíme, co to je za lidi, třeba jsou to slušní lidi, ty komunisti, nebo nejsou. Tady je opravdu těžko radit, zakřížkujte celou stranu, aby se tam nedostali nějací zastydlí, já nevím. Já jsem paní řekl, že bych chtěl, já osobně bych zakřížkoval jenom ty SPďáky a je jejich vina, že si nedokázali na tom obvodě sestavit celou kandidátku. Je to vina SPD tam v tom obvodě. No je, no u nás třeba SPD vůbec není, jako tady v naší části Prahy. Jo. No, takže, ano. Takže to, no ale, to ale je... proč není? Ale proč není u vás SPD? Protože no, tady... kdo z těch lidí, kteří tam jsou, se stoupne a řekne ano, já fandím SPD a půjdu s nima? No, já bydlím v části Prahy, kde tohleto je jako opravdu stigma. Jako, no právě. No samozřejmě, no tak v momentě, kdy prostě jsou lidi natolik zbabělí, že se nepostaví za svůj názor, tak co paní můžete chtít, ale nezlobte se na mě. To není proti vám samozřejmě, že jo, vy nám voláte. No, já jenom musím říct, že já jsem se prostě už kdysi dávno zařekl, že nikdy nevstoupím do žádné strany a proto ať je mi jakákoliv strana sebe sympatičtější, tak do ní prostě nevstoupím. Ale prostě budu volit, jako volím SPD, budu volit SPD, prostě je to jediná volitelná strana v současnosti, jo, to tomu rozumím, no. Ale prostě tady u nás, jako v obvodě, si musím vybrat z toho, co tady je a dá se teda panašovat prostě lidi, kteří jsou slušní, kteří znám. No, my jsme měli takovou teorii, vlastně do každé hospody jeden SPďák, jo, to znamená, aby jsme prostě, my jsme hnutí potulných kazatelů, my šíříme vlastně to naše poselství, které tak děsí vlastně tu pětikoalici, tak ji šíříme hlavně přímým stykem, přímýma diskuzema s lidma. Jo, už je to v hospodách, nebo venku na shromážděních, nebo u stánků a takový. A prostě snažíme se lidi jako ubezpečit v tom,
že nejsme nacisti, nejsme komunisti, no, nejsme Putinovi agenti, jsme vlastenci, jde nám o Česko, jde nám o naše děti, o jejich budoucnost. Já sám mám 4 děti a 3 vnuky, takže taky mi to není lhostejný, co tady bude. A prostě za to bojujem, ale za to já se musím postavit a já prostě musím mít svou kůží na trh a říct dobře, já chci tuhle budoucnost a zatím jediná partaj, která mi tohle nabízí, je SPD. No, já říkám, tak já to dělám teda taky v hospodách, jako, nebo v hospodě, my tady chodíme s místními, já se přátelím s místníma ekologickýma těmahle. Já vás musím nerad sice, ale musím přerušit, čas utíká a otázek je ještě hodně. To jsem chtěl říct, to jsem řekl, já teda ještě po jednou pozdravím, to jsem zapomněl na začátku, pozdravím hosta, to mě překvapilo mile, když jsem si pustil teďka rádio a budu se těšit, že to snad nějak líp dopadne. Děkujeme. Když jste z Prahy, tak se u mě stavte v Petrohradský každý pondělí od 3 do 6. Dobře, v kanceláři tam máte. Ano. Jo. Dobře, děkuju, naschánou. Dobrou noc. Tak jo, naschán. Tak já vím další SMSku, protože těch je tady hodně, abychom postoupili. A čas se nachyluje. Zdravím oba skvělé pány a mám dotaz, zda SPD uvažuje, tak jak řekl pan Skála, že pokud se levice domluví, že někdo jiný má větší šanci na úspěch zvolení, že se kandidatury na prezidenta vzdá, je přeci nutné nečištit hlasy. Děkuji za odpověď, ptá se Lenka. K tomu já nemám žádné informace. No já právě, paní Lenko, razím stejný názor. Tady by se měla ta levice, jestli je to levice nebo pravice, ale slušní lidé, vlastenci, by se měli dohodnout a opravdu tam jít jeden kandidát. Protože teď už se tady, už jsem o tom hovořil od 5 hodin, tady už máme asi 4 nebo 5 kandidátů, kteří se hlásí k vlastenectví a roztříští se mezi sebou, takže se tam nakonec zůstane Babiš do druhého kola s Pavlem. Měli by se nějak domluvit. Tak. Vladimír, je to přesně tak, jako to bylo, když za nás Petr Žantovský kandidoval do Senátu v Kolíně. Ano. A Trikolora proti němu postavila Ivanku Kohoutovou. Přesně tak. A nakonec se smál třetí vzadu, ano. Protože to byl starosta, který ho každý znal. Ano. A když jsem to vyčítal Zuzce Majerový, která volala mladýho Klauze, tak výsledek byl, že Petrovi přistála SMS-ka, ahoj Petře, doufám, že jsi se nespojil s tím japonským obchodníkem. Jo? Takže ono jako občas narazíš na neskutečné věci. Ale on tohle to star slova řek Klaus mladý, to ještě byl v čele Trikolory, tak je řek veřejně, já je slyšel. Jdeme dál. Dobrý večer, chci se zeptat pana Kobzy, jaký má názor na pana Reicha ze strany PRO. Co si o něm myslí? Jinak fandím SPD a doufám v co nejlepší volební výsledek pro vaše hnutí. Děkuji, Michaela z Mělnicka. Prosím. Tak to je čistě můj osobní názor. Před parlamentníma volbama se objevil pan Volný a vytvořil Volný blok a stáhnul na sebe část těch propadlých hlasů. Před parlamentníma volbama se objevil Milion Chvilek a taky na sebe stáhli nějaký hlasy a myslím si, že pan Reichl jenom pokračuje v této tradici. Protože kdyby byl skutečný vlastenec, tak by pochopil, že jedinou stranou teď, která pořád ještě drží ten vlastenecký prapor, se všema peripetiema, se všema troublema, který to přináší, se všema špinavostma, který se na nás snaží vylejt nejrůznější pisálkové prostě z různých serverů a novin, tak je SPD. A kdokoliv přijde další, tak slouží jenom k tomu, aby oslabil SPD, ať už to dělá vědomně, nevědomně, za peníze, z hlouposti, slouží jenom tady tomu. Slouží k tomu, aby tady roztříštil vlasteneckou scénu, aby nedošlo k tomu, že by vlastenci ovládli Senát, že by vlastenci ovládli komunální volby, že by vlastenci ovládli pražský magistrát. Já jsem o tom hluboce přesvědčený a myslím si, že pan Reichl prostě pokračuje tady v této tradici, protože kdyby to byl skutečný vlastenec, kdyby to byl skutečný, řekl bych, člověk s politickým a logickým názorem, tak by postupoval úplně jinak. Tak a já, protože už máme čas se naplnil, ale ještě jednu tady mám SMSku, která je pro všechny.
Dobrý večer, pánové. V tom Brně je demonstrace 28.9. ve 14 hodin na Zelňáku. Vlajky sebou, píše Petr z Rousínova. Tak ještě jednou, v Brně 28.9. ve 14 hodin na Zelňáku. Jak píše Petr z Rousínova, já mu za to děkuji. Tak, Jiří, víc se nám toho nevešlo, ještě tady máme nějaké další SMSky, ale to je vždycky tak. Takže já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Budeme pátek a v sobotu držet palce. No a nejenom tobě v těch senátních volbách, ale budeme... Držme si palce navzájem, přesně tak. O nás všechny. Ano, ano, to jsem chtěl říct. Budu držet nám všem při těch komunálních volbách, abychom trošičku hodili vidle do té strašné suverenity a namyšlenosti a nabubřelosti té pětikolky. Arogance. Arogance, ano. Takže Jiří, díky moc a přeji hodně úspěchu. Děkuji za pozvání, zdravím všechny, kteří vydrželi nás poslouchat. Děkuji všem za podporu, ještě jednou děkuji za podporu při sněmovních volbách, které si nesmírně cením, ale to byla bitva, válku jsme ještě nevyhráli, teď jdeme do další bitvy. Takže držme spolu, protože máme společného nepřítele, máme společný cíl a jenom společně ho dosáhneme. My sami ve sněmovně ho nedosáhneme, vy sami na ulici taky ne. Musíme jít spolu, musíme držet pohromadě, nesmíme se tříštit. A o to vás prosím, a přijďte k volbám a přijďte hlavně k druhému kolu senátních voleb. Děkuju. Takže to byla závěrečná slova Jiřího Kobzy z SPD. Jirko, děkujeme moc a přeji hodně úspěchu a teď už jenom dobrou noc. Děkuji a dobrou noc všem. Vážení přátelé, tak to bylo dnešní povídání s Jiřím Kobzou. No a zítra od 19 hodin tady přivítáme Martina Kollera. Já si myslím, že to stačí, nemusím to jinak víc komentovat. Ode mě to také všechno a přeji dobrou noc.